dneska jste dnešního videa a dneska se tady s Martinem. Čau. A za kamerou je Sam. Pozdrav Same. Čau. Dneska si zahrajeme Need for Speed 2. Doufám, že vám to bude líbit, dejte tady like, odběr a my už se jdeme vrchnout na to. Se neotočím. Takže. Ignorujte prosím ten bordel na stole, jo, prosím. No, teď jsme sem přišli. Jo. Já nevím, kam mám jet. Je dobrý, já tak jdu. Jakoby můžeš jet kam chceš. No, jakoby, že nemůžu. Jo. Jakoby můžeš. Jdu sem. Můžeš jet kam chceš. Tak jo. No a jedeme na nějaký závody. A Chceš závody? počkej, já si to nějak udělám. Takže dáme to rifčík hezky. Jo, aha, takže budeš to dělat jako by jsi Ano. závodil, akorát že vůbec. No. To je jedno. Ne, budu taky závod, ale by to bylo líbí. Já si dávám mapu. Ne. M. Jaj. Tak jo, kde je Darák, Turing, speciálně auto, obchod, kosarna, dvojfáro, super, Soupeřovo fáro. Soupeřovo fáro, garáž, tak tady asi není to. Jestli chceš závodit, tak jako já bych si to udělal, jo. Takže Tak já si tak nejdřív pojedu lidi, a abych trošičku dal sama, aby mi šlo i tam běž. Tak dneska dozím, aby mi šlo vidět xy. Takže, teď si budu jezdit do chvíli jak chci, to teď uvidíte. A až mi sám udělám nějaký závody, tak vám samozřejmě pak řekneme, teď budeme natáčet jak chci, tak jedu. Jo. A máme tady toho hosta Martina na YouTube kanále. Jo, a sám, jak na YouTube kanál se jmenuje Sam a Maty Spidermanové. A Dneska, on je Maty Spiderman. jo, a dneska si dáme, že, no právě to už tam tačíme, to je jedno, já jsem úplně debil. Martin teď bude na chvíli, no nebude hrát. My vám teď něco ukážeme. Ne. Tak jo, a teď jsem tady já. A až mi Samuel dá závody, tak vám samozřejmě řekneme. Tak, takže. natáčí to? Tak jo, jdeme na ty závody, dáme dál. Nechci medium. Ne, Zpět. dá. Budu měl maximum bez provozu. Bez provozu si dáme. Dál. Ovládání. Ne, prostě dál. Kam nejvyšší rychlost. Ne, to nejde takhle nastavit. Ok, tak dál. Razení. Ručně. Nebo jak chceš. Já dám automat. Tak jo, teď bych zase dál trošku. Jdeme jezdit závod. Doufejte, že to dám. Že jo, Martin mi fandí. Jo. Tak jo, 3, 2, 1. Tak, jedu. Já to nedám. Pak si zkusíme minimum. Ale je to takový zvláštní. Pak bych Aha, třeba. zrudí. A běžte. No, jedu. co si to řek? Já se vám omlouvám. Ale jedu. Jedu. Jsi první, můžeš to vidět na té mapě. Tady. Já vím, tady. První ze 4. Miles. A A tak to ukaž lidem. tady. První ze 4. Přece. A je na prvním místě. A yes. A dám si taky. A tady 30%. Kámo, tak ten drift si měl teď vidět. Ještě 70% vyhraješ to. No, teď už ne, to je jedno. Prostě myslíte, že vyhraje? Ano nebo ne? Když tak to napište do komentářů. Já myslím, že vyhraje na 100%. Jo, a jestli chcete druhou část, tak nám napište, Taky do komentářů. jako jestli chcete druhou část, a my to natočíme. Běžte si dál sama, jo? A na komentáři musíte zapnout. No já nejsem blbej. Já. Ale teď je tady tunel. Jedinej blbej. Oho, to je A Sice nebouráváš, ale to je jedno, ten tunel je hustý. minus 5000, kámo. 69. Za chvíli vyhraješ. Kamo, už jenom kousek asi Ne, tam. asi. No to je jako to. Ok, tady musím dojít, no a jedu. Oni jsme dohnali, ne!
Oni jsme teď lidi Ne. dávali. Ne. Fakt jako napínavý. Nejsi na videu. Ne. No to Dělej. Mhm. Ale i můj ksich jako. Tak co? Vyraj. Je to napínavý. Kámo, chvilka napětí. A 3. Jo! Vyhrál lidi. On vyhrál. Kolik to má minut? 5 minut a půl. 5 a Tak půl jo. minut. Dám si ještě jeden závod. Spustit nový závod. O, to bude ale stejný, víš o tom? To je jedno, já to chci zlepšit. Jo, jako nejlepší čas. Můžu tady bourat. Nastav ten prostě turbo. Koukej. Oh no. Nebo Oh se- no, oh no. Já si ho chci dohnat, abych mu ho naboural tady dozadu a on se vysmykne. Já mu s tebe by byl dobrý řidič. Taky, že bude, až Koukej, bude mít koukej, jo. řidičák. Už jsem na jeho zadku. Už jsem na zadku, už jsem na jeho zadku. Prostě. Ty smrada. První. Já mám prostě plán lidí na to. -8. Pojď. To dáš. To se mi trošičku nepovedlo, to je jedna. Ale je to napínavý, protože jsou hnedka za mnou. A jo, to nejde tě úplně dohání. Ale je to šmej. Ale nedohání. Je to šmej, no. Koukej. Jeď. Dělej, pojď. Jsem v tunelu lidi. To dáš. To dáš. Nabouráš, ty nenabouráš, ty to dáš. To je jedno, že jsem naboural. Fakt jako, chtěli byste druhou část, napište do komentářů. Jako je to napínavý. No, ne, už to není napínavý, už jsou ode mě takový kosek, ukaž to. Na mapu. Už jsou ode mě fakt jakože kus. No, jakože jo.